Já jsem zaregistroval vlastně jenom reakce na to a nejvíc mi to řekla moje dcera. Takže vlastně na nějaký extra, já jsem to neviděl, takže vlastně nemám nějaký extra názor. Vy jsi něco viděl? Co? Já jsem viděl nějaký to video, který vlastně to předznamenalo, ale přitom nepatřilo vůbec do té kampaně. Že to byly nějaký ty procházky po té Strakovce, který byl takový hodně kontroverzní. Obecně si myslím, že prostě je lepší se s těma politikama vůbec nepaktovat v žádným způsobem, protože to prostě má potom tyhle ty konotace a i když to zpočátku třeba mysleli dobře páni youtubeři, tak prostě teďko musí chodit do takových pořadů, aby to vysvětlovali celému národu. Nevím, no. Trošku sdílím vlastně v tomhle ten názor toho mladého Kovyho, který tam to tak hezky popsal, že zkrátka mu přijde celý ten akt jako zbytečný, že by to mohli udělat i bez toho, aniž by se s tou vládou spojili. Přijetí pozvání? V podstatě jsme měli radost, že můžeme přijít? My víme o tomhle pořadu, že běží už nějakou dobu a vlastně jsme tu nikdy nebyli, takže jsme si říkali, dobrý, tak přišel čas. My na ty talk show zase úplně nejsme, že jo? My to moc neumíme, my nejsme takový baviči. Ale jsme poctěni tímto pozváním a taky jsme měli radost, že jsme tady mohli zahrát písničku, nebo že budeme moct zahrát písničku, že jo? Ono to je jako... Ještě jí zahraje. Ještě jí zahraje. No a jsme zvědaví, jak, o čem si budeme povídat, protože to člověk nikdy neví, že jo? Nám obou volal jistý pan rešeršista, nevím už jeho jméno, ale mluvili jsme s ním oba separátně a ten zjišťoval spoustu informací. To byly zajímavé otázky. Já jsem právě původně myslel, že mi volá někdo z produkce, jenom chce dohodnout nějaký technikálie. A byli jsme uprostřed zkoušení se s našimi back vocalistkama, tak já jsem říkal jenom, holky, počkejte chvilku, já to tady vyřídím a to. A teď on spustila půlhodinový výslech, jo. Tak to bylo takový srandovní. Já už jsem pak se mu musel omluvit, takže jsem asi mu neodpověděl úplně na všechno. Ale ptal se na spoustu věcí, tak jsem zvědavý, jestli z toho něco pan Kraus použije. Jo, já jsem taky s ním mluvil docela dlouho, já jsem chodil po chodbě, takže když telefonuju, tak chodím, mě to jde líp. Ale taky už nepamatuju přesně všechno, co se ptal, ale tak je možný, že to byla kouřová clona. On se tě ptal přeci na to, na to jestli jsi si udělal svoje reprobendy. Jo, jestli vyrábím, jestli to moje jako značka. Že Mardoša má tam napsáno písmem Marshall, jako Mardoša, takže pan rešeršista si zřejmě myslel, že Mardoša se zabývá výrobou reprobendy, tak uvidíme třeba. Ale dneska jsem je nebral, protože tady je mini pódíčko, takže tady jsem šel jenom do linky. A na tý nemám napsáno nic. No já se obávám, že nebude vůbec pro to příležitost, jo? Protože to je, on to má plně ve svý režii, že jo? Ale mě by zajímalo, jaký je třeba člověk ráno, když se probudí a snídá. Jak se chová jako u té snídaně, u toho kafíčka svýho, nebo jestli pije kafíčko, nevím, třeba čajíček, ale taková ta domácí bačkorovitá pozice by mě zajímala. Já se cítím dobře, jsem trošku unavený, protože jsme měli takové náročné dny za sebou a blbě se mi teď nějak spí, nevím prostě proč zase, ale hučí mi hlavě, strousta myšlenek. Takže vlastně kromě toho, že jsem takový znaven, tak se cítím dobře a zatím trému nepociťuju, ale to se může změnit. No, já myslím, že pak, když to má přijít, tak je to znervózní. Já se tak jako nervózně těším. Něco bude.